Takže ahoj lidi, já vás vítám v dnešním videu. V dnešním videu budeme hrát, jak už můžete poznat, tak Minecraft, jo. Budeme hrát Minecraft, takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit. A mým cílem je dneska dostat se do Netheru, protože já nejsem zkušený hráč. Dělám z toho takovou minisérii. Rovnou asi začneme. Mezitím, co koukáte tady na to video, tak můžete dát like a odběr. Budu za to velice rád, takže velice mi to pomůže v mé tvorbě, protože vy asi mě neznáte, protože já to prostě ještě neumím moc, vlastně vůbec. Tady ten YouTube mi nejde, nikdy mi nešel, ale snažím se být jednou jeden z takových těch trošku větších youtuberů, takže byl bych moc rád za ten odběr. Díky. Jo. Co bychom mohli dělat? Tady je jeskyně, tak to je, tak není, ale natěžím rovnou nějaký šutry, ale tady je jako takže iron je teda stone mám už natěžený. Takže uděláme tohle. Jo, chybíme. Tak a urovnáme si to. Tak a hned lepší věci už mám. A tady jsem něco viděl, ale zdalo se mi to. No dobře. Okay. Nic tam nebylo. Což je teda super. Tady to vypadá, že je džungle. OK. To by nemuselo být špatný. Mohl by tam být chrám třeba. Let's go, iron. 3. OK, to je dobrý. Máme krmpač. Let's go. Měli, já zatím asi 6 uhlí nám postačí. Jak půjdu do nějaké jeskyně, tak natěžím další, ale ještě nepotřebuju. Jak tak koukám, tak stejně tady nic moc nikde nevidím, jeskyně dobrý. Rovnou si vezmu nějaký melouny. Ty budou dost důležitý, protože já jakožto zásobář jídla moc nejsem dobrý. Takže i když melony jsou teda hodně špatný, tak lepší než nic. Takže já si vezmu tady co nejvíc. Tady poberu. A ano, jo, je to hrozný, ale fakt bohužel hraju na Bedrock edici. Škodívám. 2 stoky, to je dobrý. Je to velice smutný, ale fakt hraju na Bedrock edici, no. Tam by něco mohlo být, tak se tam možná jdu podívat. No, uvidíme. Možná si rovnou vezmu nějaký bambus. Zombies. První mob. Když to tady poberu. Pak se na tebe vlezu. No i creeper, jo, to je hromada vás. Se vás bojím.
Let's go, let's go. Poslední ovce máme. Postel. Let's go, let's go. To bude potřeba, už se stmívá, kámo. Už se stmívám, to nechcem. Jdeme spát. Kámo, dobrý, tak už spíme. OK. Tak. Ano. Rozhodl jsem se, že na tu horu. Vlastně jsem se ještě nerozhodl, ale asi tam jdu, ne? Nebo nevracím se teďka, já si myslím, že já se vracím. Kámo, že tak tady neprojdu, dobrý. Fogo. Hej, dívejte na mě, já neumím Minecraft. Tohle neumím, to je primitivní. Jsem jak brácha Matema. Pokud Matem má. Já bych byl Matemův brácha. No. Ještě pokud na tohle video koukáte a jste fanoušci Matema, tak ho tady klidně můžete to označit u mě v komentářích. Třeba se na tohle video podívá a řekne si wow, super, tak někdo mě sdílel, to je toho. Ale budu za to velice rád. A když sdílíte tady Matema nebo označíte, tak vám dám srdíčko na video, teda na komentář, ale teď to je nebezpečný. Říkám plný blbosti, jo, ale teď to bylo z toho důvodu, že jsem se extrémně lekl. Nemám bloky, no. Tak to, dobře, tak jdeme zpátky. Tak. Jo. Jsi tak primitivní hráč, to je otravný. Nazdar ocelot. A jdeme si udělat loďku, já si popojem, ale nebudu vás tady trápit tak jako sebe. Jak tak koukám, tak moc dlouho nepadám, takže pohoda. OK, už jsem na druhé straně a uvidíme, jestli najdeme něco jiného než džungli, nejlépe třeba poušť. By mohl být třeba nějaký chrám, nebo vesnice bych mohl najít nějakou. Ale táčím 8 minut a nic moc jsem zatím teda nedošel. Když teda natáčím doopravdy třeba už tak 15 minut, jo. To víte, že střihy musí být. Come on! Že jsem tak blbej, fakt dívejte, já nemůžu hrát. Se za sebe stydím, kam já jsem ještě horší jak Matem. A dobře, já přestanu. Já nepřestanu. Teda co? Paně, já nejsem si jistý, ale to nevím, zda mě dobře slyšíte. Zda mluvím moc potichu třeba, nebo tak nějak, že to... Wow, tak tebe jsem se lekl celkem. Kámo, kolik vás tam jde? Počkej, nemám. OK, džungle je nebezpečná. Ale to se ví, že jo. No. Kámo, na mě bajdu. Já bych se zvládl, ale kámo, nechci fajtit.
Ty ale přijď už z džungle. Z džungle. Kámo, prostě. Ne. Tak tam já jdu, kámo. Ale to je džungle další bez tak. Myslíš, že to skočím? Já ne. Ale tak já dobrý tohle skočím. Dobrý. Ach, je. Pozor, něco zajímavého na obzoru. Jak tak koukám. Něco jiného než džungle konečně. Já taky jsem vám zapomněl ukázat mého kamaráda. Tohle je Jeffer. Kamo. Nemáš mi sedět na rameni, jako já chápu, že mám skin dost nízký, ale hej. Brácho. No, jedno. Jeffer se trošku zaseknul v Matrixu. Nebo ne. Jedno. Vidíte to? Let's go. Je to tam. Máme vesničku. Let's go, vesnice. Prosím, ať je to kovárna. Vyber nějaký čestky aspoň. Knihovny. To se vezmu. A tady je možná čestka, ne? No, tak ne, ale jindy to bývá. Okay. A to je asi jiný. Spadl. Ok, Iron kolem. O to se postaráme. To je který ukaž. Barel, no. Jo, já vezmu to, že? Aha, jo. A nemusím jíst furt jenom chleba. Jíme. Je, tak. Dobře. OK, vypadá to, že se stmívá a já si myslím, že tímto stmíváním bychom to mohli pro dnešek ukončit. Takže já se tady s Fredem a Alešem loučím. Zatím čau.